Kdo bude hrát novou zápornou postavu v 7. Far Cry? To je spekulace, která aktuálně ovládla herní svět. Známý insider, který dříve informoval o Assassin's Creed Mirage, zveřejnil záhadný tweet, který má naznačovat představení nového dílu série. Podle tweetu by tak odpovídalo, že 7. díl představí v roli antagonisty herce Cilliana Murphyho, aktuálně známého jako Roberta Oppenheimera z filmu Oppenheimer. Časovač na 72 hodin a číslo 7 vedlo fanoušky k tomu, že jde o Far Cry 7. Už v minulém roce se spekulovalo o nelineárním příběhu zaměřeným na únos rodiny hlavního hrdiny. Ten má mít 72 hodin na to, aby své blízké zachránil. Odpovídat to má 24 hodin hraní. Obří krab mohl odkazovat na tropické prostředí. Později ovšem insider odmítl, že naznačil přítomnost Cilliana Murphyho ve Far Cry 7. Jeho obrázek má znamenat něco jiného. Co má znamenat a zda jsou ostatní informace podle domněnek pravdivé, na to si budeme muset počkat. Čekat ale nemusíte na další vzrušující novinky z herního světa, které vám naservírujeme za dalších 90 vteřin. Oh yeah. To ale není všechno, co ten samý insider prozradil. Zdá se, že Ubisoft už nebaví hackování, alespoň ve hře Watch Dogs. Prosakují informace, že společnost hackerskou sérii již opustila a neplánuje se k ní vracet. Třetí díl Legion údajně natolik narušil licenci, že nemá cenu značku obnovovat. Vývojáři Cities Skylines 2 se omlouvají. Zase. Tentokrát se tvůrci omlouvají za uspěchané vydání prvního rozšíření Beach Properties. Hráči si nestěžují jen na kvalitu, ale také množství obsahu. Z tohoto důvodu tak hráči, kteří si jej zakoupili, dostanou peníze zpátky a DLC bude zdarma. Na chvíli naskočíme do světa seriálu. Zaklínač potvrdil, že 5. série bude konečná. Zároveň streamovací platforma potvrzuje, že produkce 4. série s Liamem Hemsworthem začala. Lepší zprávou je ovšem skutečnost, že seriál Fallout naopak oznámil pokračování v 2. řadě seriálu. Případ Sonic se opakuje. Když se vám nelíbí něčí ksicht, prostě to řekněte a třeba se změní. Tvůrci remakeu Silent Hill 2 naslouchají kritice a mění obličej protagonisty hry. Dle kritiky se obličej hlavního hrdiny příliš nepodobal originálu z roku 2001. Změna tak hráče potěšila. The Wolfmangas 2 byl zrušálené, ještě ne. Alespoň to dokazují 4 nové snímky ze hry. Přidané vyjádření říká, že tvůrci mlčeli, protože se soustředili na splnění slibu a kromě snímků nemají pro hráče další aktualizaci. Těšíte se na Stellar Blade a obáváte se cenzury? Nemusíte. Stellar Blade nebude cenzurován v žádné zemi a hráči si jej užijí podle zamýšlení vývojářů. Víte, co by ale cenzuru někdy potřebovalo? Třeba konverzace kolegů v práci, když rozebírají, jak skvělá je nová epizoda seriálu Fallout, ale vy jste ji ještě neviděli a chcete se vyhnout spoilerům. Na to by se vám mohl hodit například dnešní sponzor pořadu, herní sluchátka Yankee Vector. Tato herní sluchátka vás totiž se svým prostorovým zvukem Virtual Surround 7.1 obklopí vřavou oblíbené písničky nebo herního světa. Připojení lze využít ať už 3,5 mm jack či USB. Pohodlné náušníky zaručí, že sluchátka vydržíte mít na uších i několik hodin a uzamykatelný mikrofon zaručí, že budete slyšet i při vyhroceném herním zápase. A my doufáme, že my a náš nášup novinek z herního světa bude slyšet zase tento čtvrtek, kdy se můžete těšit na novou epizodu 90 vteřin. Ahoj! Naše dnešní otázka se přímo vybízí. Pokud nebude antagonistou 7. Far Cry Cillian Murphy, koho byste v roli nejraději viděli vy? Kdo by byl podle vás skvělý záporák pro další pokračování? Co třeba z Astariona z Baldur's Gate 3 udělat antagonistu? Takový Neil Newborn by tam nebyl špatný, ne? Nebo třeba Mark Hamill, ten už jednu zápornou postavu ve hře hrál, tak proč si neudělat trošku jiné repete? No a až svou volbu pořádně promyslíte a napíšete mi ji do komentářů, odkážu vás na naše další video, například na recenzi Stellar Blade, kterou můžete čekat již ve středu. A nebo se mezi tím můžete podívat na něco jiného, třeba co byste mohli nevidět. Rozhovor o vývoji Kingdom Come Deliverance 2 s vedoucím designérem hry. Něco mi říká, že tohle jste ještě nestihli celé zhlédnout. Ale stihli.